Ahoj děti, jsme na straně 16, nadepsané A16 a pokračujeme druhým cvičením. Tak opět začínáme čím? Zadáním. Tohle je kratší oproti prvnímu cvičení, tak to zkuste sami, já chvíli počkám. Takže jste přečetli to zadání jako vybarvy polovinu. Tak, Matýsek tady ukazuje, jak vybarvil polovinu toho čtverce. Vzal si červenou barvu, tady to je rozdělené čárou a tu jednu polovinu vybarvil. Tady je obdelník, takže vybarvíme polovinu obdelníku a tady je polovina kruhu a tady je vlastně hodinový ciferník a to je také kruh. Takže víte co, já chvíli počkám, jak se s tímhle tím poradíte. Za chvíli se vraťte po přerušení videa. No, asi jste si s tím poradili úplně jednoduše. Polovina kruhu, no a ten ciferní, jak jsem říkal, to je vlastně taky takový kruh a vybarvili jste polovinu. Podíváme se na řešení. Aha, máme to úplně stejně, ale teď mě ještě napadá, když vlastně tady na druhé straně to je také polovina. Klidně jsme mohli vzít ještě jinou pastelku a tu druhou polovinu vybarvit jinou pastelkou. Co vy na to?